Airbus 330 vlétl ve výšce téměř 10 000 metrů do bouřky a následně ve tmě nad Atlantikem zmizel. Způsobil to úder blesku? Boeing 737 se rozpadl po tom, co byl krátce na přistání. Chvilku jsme viseli ve vzduchu a potom jsme dopadli. Přetížení Boeingu 747 padajícího do moře poškodilo drak letadla. Všichni měli přetížením protažené obličeje. Myslel jsem, že to nemůžeme přežít. Když piloti bezmezně věří automatice, může to mít katastrofální následky. Ztratili jsme letadlo s 228 lidmi na palubě. Počítačové animace vám přiblíží kritické okamžiky, které vedly ke katastrofám. Česká televize uvádí americký dokumentární cyklus Proč letadla padají? Kdo to letadlo řídí? Air France let 447 vlétl uprostřed noci do turbulentního počasí a zmizel. Co se stalo, zůstávalo dlouho tajemstvím ukrytým hluboko na dně Atlantského oceánu. 31. května 2009 Air France let 447 vzlétl z brazilského letiště Rio de Janeiro. Na palubě Airbusu 330 bylo 228 cestujících a členů posádky. Druhý den ráno měli být v Paříži. Letoun musel při své cestě přeletět prakticky celý Atlantský oceán. U transatlantických letů existuje místo, kde končí radiolokační pokrytí. Piloti tam musí udělat povinné úkony. Po 3 hodinách letu se piloti ohlásili v bodě Intol. To bylo naposledy, kdy někdo s letem 447 mluvil. Při průletu oblastí intertropické konvergence letoun narazil na pásmo s nevýraznou turbulencí. V místě, kde se střetávají větry ze severní a jižní polokoule, mohou vznikat silné bouřky. O 30 minut později se měl letoun objevit v senegalském vzdušném prostoru. Ale posádka se senegalským dispečerům neohlásila. Air France let 447 zmizel. Ráno byly vyslané pátrací letouny, aby prozkoumali oblast kolem poslední známé pozice letounu. Najdou se na hladině nějaké trosky? Přežil někdo? Brzy odpoledne zástupci Air France a francouzské vlády oznámili, že letoun zmizel někde nad oceánem. Je to bez pochyby katastrofa. Ztratili jsme letadlo s 228 lidmi na palubě. Pokud existovaly nějaké pochybnosti o osudu letu 447, nálezy z 5. dne zmařily veškeré naděje. Na hladině oceánu byla nalezena těla, letenky a malé úlomky draku letadla. Další den byl objeven první větší kus draku, vodorovné ocasní plochy. Nicméně odpověď na otázku, co způsobilo pád Airbusu 330, se najít nepodařilo. Letoun se rozpadl ve vzduchu. Způsobil to úder blesku? Vyšetřovatelé potřebovali lokalizovat hlavní část trupu se zapisovači letových údajů. Tyto jasně oranžové přístroje, zvané černé skřínky, jsou vybavené vodou aktivovanými akustickými majáky neboli pingry, které fungují 30 dnů. Toto je pingr. Tohle hledáme na dně Atlantského oceánu. Ale 30 dnů uběhlo a zapisovače nalezeny nebyly. Bez jejich údajů se nemohli inspektoři při vyšetřování příčin havárie pohnout kupředu. Po roce neúspěšného pátrání se francouzští vyšetřovatelé obrátili s prosbou o pomoc na světové lídry v podmořském výzkumu Oceanografický institut Woods Hole v Massachusetts. Nebylo to poprvé, kdy měli vědci najít na dně oceánu ztracené plavidlo. Díky spolupráci s Francouzi jsme našli Titanic a teď se na nás obrátili znovu. Historie se prostě opakuje. Ale zda se podaří Airbus Air France najít, nebylo vůbec jisté. Letoun zmizel nad jedním z nejzáhadnějších a nejhůře dostupných míst na Zemi.
Uprostřed oceánu se nalézá středooceánský hřbet. Je to největší horský hřeben na Zemi. Je 80 000 kilometrů dlouhý a táhne se kolem Země jako šef baseballového míčku. Je prakticky neprozkoumaný. Průměrná hloubka oceánu zde dosahuje 3200 metrů. Hledání černých skříněk se dá přirovnat k nočnímu hledání krabice od bot v prostoru Rocky Mountains bez mapy s baterkou v ruce. Je to jako hledání jehly v kupce sena, když jste ještě nenašli ani tu kupku. Prohledávaná oblast byla definována jako kruh s poloměrem 65 km od poslední známé pozice. To je obrovská plocha. Když takový kruh nakreslíte kolem New England, překryjete Massachusetts, Vermont, New Hampshire, Rhode Island a Connecticut. Potřebovali jsme ho zmenšit. Obrátili jsme se na modeláře, lidi, kteří rozumí letadlům a vzdušným proudům. Oni nám pomohli najít tu správnou kupku sena, odkud jsme mohli začít. Na prohledávání mořského dna byli nasazeni 3 autonomní podvodní roboti. Tohle je Remus 6000. Jeho hlavními senzory jsou sonary s bočním vyzařováním. Dokáže plout téměř 15 kilometrů jedním směrem a každou sekundu vysílá impulzy. Složením odrazů dokážeme vytvořit velmi přesnou mapu mořského dna. Mezi 2 impulzy se dá snadno přehlédnout celé letadlo. Stačí, aby chyběla jediná sekunda dat. Po měsíci průzkumu mořského dna se výprava vrátila s prázdnou. Hledali jsme ve špatné kupce. Mysleli jsme, že když budeme mít čas a prostředky, dokážeme letadlo najít. Zhruba po roce byla identifikována nová kupka a vyslána druhá expedice. Po prvním týdnu svitla naděje. Sonar v hloubce 4000 metrů něco zachytil. Na dně moře byla nezvyklá stopa, 200 metrů široká a asi 600 metrů dlouhá. Vytáhli jsme roboty na palubu a přeprogramovali je. Jeden jsme poslali zpět s kamerou, aby místo znovu nasnímal. Když se vrátil s prvními snímky, nebylo pochyb. Bylo to letadlo. Našli jsme podvozek, motory a další velké části letadla. Na mořském dně stále ležela mrtvá těla. Na to jsme nebyli vůbec připraveni. Najít na mořském dně lidské ostatky po téměř 2 letech není obvyklé. Psychicky nejnáročnější částí expedice bylo sestoupit právě k tomuto nečekanému nálezu. Z mořského dna bylo vyzvednuto kromě vraku i 104 lidských těl. O pár týdnů později, téměř 2 roky po havárii, našli francouzští vyšetřovatelé to, co tak usilovně hledali. Zapisovač letových údajů a záznamník hovorů v kokpitu. Ještě uvidíte. Budou informace získané z černých skříněk dostatečné na to, aby se podařilo odhalit příčinu havárie Air France let 447? Air France let 447 zmizel nad Atlantským oceánem mimo dosah sledovacích radarů, beze svědků, bez volání o pomoc. Trvalo téměř 2 roky, než byl vrak letounu objeven na dně oceánu. Po stažení dat ze zapisovače letových údajů a záznamníku hovorů v kokpitu začínalo být vyšetřovatelům jasné, co se na palubě Airbusu 330 stalo. Air France 447 letěl v normální letové hladině 10 660 metrů. Měl zapnutého autopilota a automatické ovládání tahu. Kapitán po 3,5 hodinách letu opustil kokpit, aby si odpočinul. Letadlo přenechal dalším 2 pilotům. Při průletu neklidnou oblastí intertropické konvergence se objevila mírná turbulence. Zde stoupá teplý vlhký vzduch, chladne, pára kondenzuje a vytváří mohutné bouřkové formace. Piloti nemohli vědět, že jeden z klíčových senzorů Pitottovy trubice pokryla námraza. Pitottovy trubice jsou standardní snímače měřící statický a dynamický tlak vzduchu. Protože hrozí jejich namrzání, jsou vyhřívané. Ale námraza byla silnější než vyhřívání a Pitottovy trubice zamrzly.
Pokud na letounu s vysokým stupněm automatizace namrznou Pitottovy trubice, počítače nedostávají údaje o tlaku, na kterém jsou závislé. Bez údajů o rychlosti se autopilot i další automatické systémy vypnuly. Druhý pilot musel letadlo řídit ručně, bez možnosti kontrolovat rychlost. Důležité je nedělat příliš prudké změny. Ve většině případů se to brzy spraví. Jakmile provedete prudké zásahy do řízení, většinou to jen zhoršíte. Kapitán stále nebyl v kokpitu. Pilotující první důstojník na pravém sedadle, nejmladší a nejméně zkušený člen posádky, se pokoušel pomocí joysticku na bočním pultu srovnat letoun vychýlený turbulencí z horizontálního letu, ale opravu přehnal a letadlo přetáhl. Zásahy byly hrubé jak co do rozsahu, tak trvání. Letadlo zareagovalo mnohem razantněji než v malé výšce nebo s automatikou. V kokpitu dvakrát zaznělo varování před pádovou rychlostí. Rychloměr, který necelých 30 sekund neukazoval, se začínal probouzet k životu. Ale letadlo bylo přetažené a prudce stoupalo rychlostí 35 metrů za sekundu. Rychle ztratili situační povědomí. Říkali si, panečku, to máme rychlost. Ano, to měli, ale neměli vztlak. Pro vznik vztlaku a let je rozhodujícím faktorem proudění vzduchu kolem křídel. Můžete zvednout příď letounu a ten se přesto zřítí, protože křídla nejsou schopná vytvářet dostatečný vztlak. Pilot nesledoval výšku. Neuvědomil si, že jsou na hranici dostupu ve výšce 11 600 metrů a že letadlo už výš stoupat nemůže. Když letoun v takové výšce přetáhli, byl vzduch příliš řídký na to, aby mohli pokračovat v letu. Křídla ztratila vztlak a letoun přešel do pádu. Letoun ztrácel výšku rychlostí 50 metrů za sekundu, ale piloti v kokpitu to špatně vyhodnotili. Nepochopili, že je letoun přetažený. Jedinou správnou a nezbytnou akcí, kterou museli piloti udělat, bylo potlačení. Obnovili by proudění kolem křídel, vznikl by na nich vztlak a dostali by se z pádového režimu. Ale pilot na pravém sedadle dělal pravý opak. Stále přitahoval. Bylo to to nejhorší, co mohl udělat. Byl to pravý opak toho, co se učí během výcviku. Proč k tomu došlo, je jedním z největších tajemství. Od okamžiku, kdy vysadil autopilot, se piloti pokoušeli spojit s kapitánem. Trvalo mu 90 sekund, než se vrátil do kokpitu. Neřekli kapitánovi, stalo se tohle a tohle, nemáme letoun pod kontrolou. Tím pádem ztratili příležitost vyřešit celý problém společně. Kapitán také nezjistil, že je letoun přetažený. V režimu pádu byly už téměř 3 minuty. Mohli to snadno vybrat během 10-15 sekund. Držet letadlo přetažené celé 3 minuty, to je opravdu mimořádně dlouhá doba. Poslední minuta ze záznamu hovorů v kokpitu ukazuje, že kapitán si konečně uvědomil, že pilot přitahuje a letoun je v pádovém režimu. Ale chvíli se měl přitaženo na maximum. Ne, nepřitahuj. U letadel s bočním joystickem si nepatrného pohybu nemusíte všimnout. Není to skoro vidět, takže je možné mít úplně přitaženo a ostatní členové posádky to nemusí zaregistrovat. Letoun dělili od hladiny oceánu už jen sekundy. Cestující pravděpodobně vůbec netušili, jak je situace vážná. Pravděpodobně jen zaregistrovali, že vlétli do pásma turbulence. Air France let 447 dopadl na břicho do Atlantiku. Všichni na palubě zahynuli. Pitva obětí odhalila kompresní zlomeniny páteře a pánve. Zranění typická pro sedící osoby, které dopadnou na vodu vysokou vertikální rychlostí. Dodnes není jasné, proč piloti nerozpoznali přetažení letounu, přestože akustický signál varující před pádovou rychlostí zněl nepřetržitě celých 54 sekund. Možná to pro ně byl rušivý zvuk, protože ho slyšeli přerušovaně již předtím. Nevěděli, zda je to skutečné nebo falešné varování, tak se ho rozhodli ignorovat, ale to se nikdy nedozvíme. Nebavili se o tom.
Podle oficiální francouzské vyšetřovací zprávy mohl jistou roli sehrát úlek. Je to podobné, jako když jdete po tmě a někdo na vás nečekaně vybafne. Umíte si představit ten úlek? Vysadil autopilot. Proč vysadil? Co máme dělat? Musíte zpracovat velký objem informací ve velmi krátkém čase. Když jsou lidé příliš soustředění na plnění jednoho úkolu, může jim situace přerůst přes hlavu. Jako první přestanou vnímat hlasové vstupy. Proto piloti nevnímali varování před přetažením a nemohli reagovat. Před havárií letu 447 identifikovali Airbus i Air France možné problémy s namrzáním pitotových trubic. Pouhé 2 dny před nehodou zahájili jejich úpravy. V oficiální zprávě se uvádí, že nejdůležitějším poučením z havárie letu 447 je zdokonalení pilotního výcviku, včetně cvičení zaměřených na ruční pilotáž letounu. Byli to profesionální piloti s profesionálním pilotním výcvikem, ale ani jeden z nich neměl výcvik v manuálním řízení letounu bez přístrojů ve velkých výškách. Ještě uvidíte. Neřiditelný dopravní letoun padal do oceánu. Posádka zcela ztratila situační povědomí. Boeing 747 se řítil do oceánu. Přetížení narůstalo tak, že hrozila destrukce draků letadla. února 1985. China Airlines let 006 se pohyboval nad Tichým oceánem ve výšce 12 500 metrů na trase z Taipei na Tajvanu do Los Angeles. Na palubě bylo 274 cestujících a posádky. Měl jsem narozeniny. Moji přátelé řekli ostatním, má narozeniny, pojďme to oslavit ve vzduchu. A tak jsme to i udělali. Vzali jsme si šampaňské, pili jsme a zpívali Happy Birthday. Po 10 hodinách letu zaregistrovala posádka Boeingu 747 ztrátu tahu motoru číslo 4. Při ztrátě tahu jednoho motoru je standardním postupem sestup. Posádka měla klesnout do výšky 9100 metrů, kde byl hustší vzduch a mohla znovu motor nastartovat. Místo toho kapitán požádal palubního inženýra, aby se pokusil spustit motor číslo 4 ve výšce 12 500 metrů. Pokusy o znovu nahození motoru byly neúspěšné. Ztráta tahu způsobila pokles rychlosti letadla, to však nebyl jediný problém. Když dojde k vysazení jednoho motoru, musíte se vyrovnat s nesymetrickým tahem. Letoun se začne stáčet na stranu vadného motoru, protože motory na druhé straně poskytují větší tah. A tak letoun začal vybočovat doprava na stranu motoru číslo 4. Nejprve je nutné vychýlit směrovku, abyste vyrovnali vybočení. Musíte vypnout autopilota, provést opravu a potom ho můžete znovu zapnout. Autopilot neovládá směrovku, zatáčí pomocí křidélek, aerodynamických plošek na křídle. Ale křidélka nedokázala vybočení vyrovnat. Kapitán byl příliš zaměstnán řešením problémů s motorem číslo 4 a autopilota nechal zapnutého. Je to podobné jako v autě. Volantem můžete točit jen po doraz. To samé se stalo s letadlem. Autopilot dokázal vychýlit křidélka jen po doraz. Potom vychylování zastavil a oznámil, víc to nejde, protože křidélka jsou na maximální výchylce. Musíte ten náklon srovnat jinak. Od vysazení motoru číslo 4 uběhlo 3,5 minuty, než kapitán vypnul autopilota. Posádka věděla, že letoun visí na jedno křídlo, ale nevěděla, jak moc. Posádka zcela ztratila situační povědomí. Byli v mracích, takže neměli možnost sledovat přirozený horizont. Byli odkázáni jen na přístroje. V tomto konkrétním případě piloti sledovali umělý horizont, který ukazoval polohu křídel vůči horizontu.
Když se kapitán podíval na umělý horizont a viděl, že ukazuje něco jiného, než očekával, dospěl k závěru, že je přístroj vadný. Jakmile se rozhodli nevěřit přístrojům, ztratili možnost ovlivnit, co se děje. Přístroje byly v pořádku. Ukazovali přesně to, co letadlo dělalo. Letoun byl ve více než 60stupňovém náklonu doprava. Příď byla skloněná dolů, protože letoun prudce klesal. Zvenčí jsem slyšela narůstající hluk. Na základě svého výcviku a instinktu jsem ustoupila dozadu a chytila se nejbližšího opěradla. Nakonec letadlo padalo téměř z 3 hlav velmi vysokou rychlostí k hladině Pacifiku. Ještě uvidíte. Překročili maximální konstrukční rychlost. V takovém případě se letadlo může při vybírání rozpadnout ve vzduchu. Pro věrnou rekonstrukci příběhu pořad používá realistické animace. China Airlines let 006 vysadil při přeletu Pacifiku jeden z motorů, což způsobilo náklon letadla. Posádka byla příliš zaměstnána opakovaným spouštěním motoru, takže nevypnula autopilota a nevyrovnala letoun ručně. Když nakonec autopilota vypnula, byl letoun v nebezpečné poloze v mnohem větším náklonu, než posádka očekávala. Boeing 747 padal do oceánu. Let 006, mayday, stav nouze. Palubní průvodčí NG Wang cestujícím právě podávala snídani. Najednou jsem cítila, jak mi těžknou nohy. Připadalo mi, jako by mě to přibilo k podlaze. Všichni palubní průvodčí se váleli v uličkách. Všechny vozíky, nudle, polévky, všechno letělo k přídi letadla. Myslel jsem, že jsme mrtví, že to nemůžeme přežít. Během pouhých 30 sekund letadlo ztratilo více než 3000 metrů výšky. Překročili maximální konstrukční rychlost. V takovém případě se letadlo může při vybírání rozpadnout ve vzduchu. Piloti se museli zorientovat. Co se s letadlem děje? Je vzhůru nohama, letí na zádech? Přetížení drtící cestující i posádku bylo mimořádné, 5krát větší než normálně. To znamená, že 100kilogramový cestující se cítil, jako by vážil půl tuny. Nevěděli jsme, co se děje, jestli nám exploduje mozek. Všichni měli přetížením protažené obličeje. Nemohli jsme zavřít ústa, pohnout rukama, nemohli jsme se vůbec hýbat. Bylo úplné ticho, protože nikdo nemohl vydat ani hlásek. Když se posádka snažila zjistit, co se děje, byla přetížením přitlačená do sedaček. Přetížení a aerodynamické síly byly tak velké, že utrhly část krytů hlavního podvozku. Ozvala se rána. Myslel jsem, že se letadlo začíná rozpadat. Potom jsem otevřel oči a zjistil jsem, že stále žiju a pořád padáme. Od ocasní části letadla se utrhla část stabilizátorů a výškovky. Let 006, stav nouze, jsme ve stavu nouze. Řízení, nemůžeme ovládat letoun. Během necelých 2 minut ztratili dalších 6000 metrů výšky. Letoun vypadl z oblačného příkrovu a piloti se konečně mohli zorientovat. Teď mohli pracovat s přirozeným horizontem. Když se podívali ven, viděli, kde je nahoře, kde dole a v jaké poloze jsou křídla. Ale letadlo dělilo od hladiny oceánu jen 3300 metrů. Viděl jsem vodu a hřebeny vln, stále větší a větší, jako by je někdo přibližoval lupou. V duchu jsem křičela, Bože, zachraň nás. Posádka zabrala za sloupky řízení. S využitím přirozeného horizontu se snažila letoun vyrovnat, ale pořád ztráceli výšku. Připadalo mi to jako věčnost. Potom se to najednou zastavilo. Krátce po tom, co jsem se dovolávala Boha, hluk utichl a přetížení se zmírnilo.
Nakonec po ztrátě více než 9000 metrů výšky během necelých 2,5 minuty se příď zvedla. Letoun vyrovnal ve výšce 2900 metrů. Už máme letoun pod kontrolou. Kapitán prokázal při vybírání letadla z pádu pozoruhodnou pilotní dovednost. Bohužel to byl stejný pilot, který letadlo do této situace dostal. Let 006 pád vybral, ale k bezpečí měl ještě daleko. Posádka si uvědomila, že kvůli zvýšenému odporu vysunutého podvozku nebude mít dostatek paliva, aby dolétla do Los Angeles. Proto raději zamířila do San Franciska. Nevěděli, jaký je skutečný rozsah poškození. Určitě si kladli otázku, zda bude řízení dostatečně v pořádku, aby zvládli přiblížení v San Francisku. Odpovědi na všechny otázky měli před sebou. Zvládneme to? Byli jsme od letiště 1,5 hodiny letu, to je hodně daleko. V menší výšce se posádce podařilo nahodit motor číslo 4. Přetížení si vybralo daň mezi cestujícími, mnozí utrpěli zranění. V důsledku působení bočních sil jsem měl vyhozené obratle. Lidé zvraceli, někteří na toaletách, někteří tam, kde seděli. Byl to strašný zápach. Posádka se připravovala na přiblížení na mezinárodním letišti v San Francisku, ale letadlo bylo poškozené a posádka nevěděla, zda se jí podaří bezpečně přistát. Na věži stáli lidé s dalekohledy a zjišťovali, v jakém stavu je hlavní podvozek. Zda něco chybí, nebo je ulomené. Podíval jsem se z okénka. Po obou stranách dráhy stály sanitky a hasičská auta. Letoun dosedl a podvozek musel udržet obrovskou hmotnost Boeingu 747. Byl jsem překvapen, že ještě žiju, chápete? Ten den jsem měl narozeniny, víte? Když jsme se dostali z letadla, viděli jsme, že na každé straně chybí 3 metry výškovky a z podvozkové šachty visely nějaké dráty. Navíc aerodynamické síly ohnuly křídlo o 5 cm vzhůru. Měli obrovské štěstí, že Jumbo je velmi bytelné a dobře navržené, takže i při tak divokých manévrech zůstalo pohromadě. Když jsme potkali kapitána u Gateu 1, řekl nám, o vlásek jsme unikli smrti. Nevěděl jsem, komu poděkovat za to, že jsme přežili. Měl jsem jen jednu možnost. Obejmul jsem manželku a děti. Kdyby se posádce letu 006 nepodařilo pád vybrat, dopadlo by letadlo během 30 sekund do oceánu. Kapitán měl štěstí, že spodní základna mraků byla ve výšce přes 3400 metrů. Kdyby byla níž než 1000 metrů, nemuseli by mít dost výšky na vybrání pádu dřív, než by narazili do vody. Ve zprávě Úřadu pro bezpečnost se uvádí, že kapitánova schopnost rozhodování mohla být ovlivněna jednotvárností, nudou a únavou. Piloti proudových letadel přelétají několik časových pásem. Jejich spánkový režim je často narušený. Existují studie, které to přirovnávají k následkům požití alkoholu. U velmi unavených pilotů klesá jejich výkonnost. Otázkou není zda, ale kdy se to projeví. Vyšetřovatelé se domnívají, že bez ohledu na závadu motoru číslo 4 byla příčinou havárie kapitánova přetíženost při řešení problémů s motorem, jeho neschopnost sledovat letové přístroje a jeho přehnaná důvěra v autopilota. U čtyřmotorového letadla není ztráta jednoho motoru předpokladem ke katastrofě, dokonce ani důvodem k vyhlášení nouzového stavu. Při správné činnosti všech členů posádky se dá snadno zvládnout. Automatizace je pro piloty velkou pomocí, ale když dosáhne svých limitů, jako v tomto případě, je na lidech, aby problémy vyřešili. Ještě uvidíte. Viděl jsem ho padat jako kámen. Boeing 737 se zřítil při přistání v mlze před dráhou. Nevěděla jsem, co se stalo, jenže je to vážné a že musíme ven. – 25. února 2009.
Na palubě Turkish Airlines let 1951 z Istanbulu do Amsterdamu bylo 135 cestujících a členů posádky. Sestry Hadjar a Jihad al-Riashi seděli v řadě u nouzového východu. Když ohlásili, blížíme se k Amsterdamu, probudili jsme se a připoutali se. Pamatuji se, že jsem si nasadila brýle, podívala se ven a viděla, jak se země velmi rychle přibližuje. Myslela jsem si, to je divné, nikdy předtím jsem takový pocit v letadle neměla. Boeing 737 v mlze strmě klesal. Letadlo bylo necelé 2 kilometry od dráhy na letišti Schiphol, když došlo ke katastrofě. Chvilku jsme viseli ve vzduchu a potom jsme dopadli. Všechno se třáslo a třáslo. Zachytil jsem to jen koutkem oka, ale viděl jsem ho padat jako kámen. Letoun narazil ocasem do země. Svědek nehody, Ansgar Brenningmeier, projížděl autem okolo. Zastavil jsem auto, přeběhl jsem dálnici. Potom dolů támhle tudy přes potok na támhleto pole, kam letadlo dopadlo. Na zemi jsem viděl ležet mrtvého muže, který měl kolem hlavy namotaný nějaký hadr. Business class byla rozmačkaná. Sedadla sražená k sobě na jednu hromadu. Z hlediska dynamického namáhání je měkké pole horší než tvrdý podklad, protože letadlo zastaví mnohem rychleji. Když letadlo dopadlo na zem, rozlomilo se na několik kusů. Nejprve se ulomil ocas, potom se do strany odlomil kokpit. Velké poškození utrpěl trup ze spodu na břišní části. Způsob, jakým letadlo dopadlo, vyvolal spekulace o tom, že příčinou zřícení byl meteorologický jev zvaný microburst. Microbursty vznikají většinou během bouřek, kdy k zemi padá velmi mohutný proud studeného vzduchu. V minulosti srazili několik letadel k zemi. Viditelnost byla omezena mlhou, což není v Nizozemí nic mimořádného. Ale nikde žádná bouřka nebyla, takže neexistovaly podmínky pro vznik microburstu. Většina cestujících v kabině netušila, co se vlastně stalo. Neuvědomoval jsem si, že to byla těžká havárie. Myslel jsem si, že to bylo jen velmi tvrdé přistání. Asi 20 nebo 30 sekund bylo úplné ticho a potom to začalo. Lidé křičeli bolestí. Bylo hrozné to poslouchat. Video zveřejněné na internetu ukazuje rozsah škod. Seděla jsem na svém sedadle a čekala na signál, že si můžeme rozepnout pásy a vystoupit. Čekala jsem a zírala před sebe. Asi jsem byla v šoku. Dívala jsem se kolem sebe. Kolem byl kouř. A páchlo to, jako když necháte dlouho zapnutou žehličku. Bylo cítit spáleninu. Nevěděla jsem, co se stalo. Ale že je to vážné a že se musíme dostat ven. Podívala jsem se vedle sebe a viděla Jihad, jak zírá před sebe. Zatřásla jsem s ní. Řekla jsem jí, prober se, něco se stalo, musíme ven. Křikla jsem, otevři dveře. Pokoušela se dostat do dveří, ale měla zapnutý bezpečnostní pás. Viděla jsem, jak s ním bojuje. Nechápala jsem. V jejím hlase jsem cítila strach. Myslela jsem si, něco se muselo stát, protože se chová divně. Věděla něco, co já jsem nevěděla. Znovu zakřičela, co je to s tebou, vstáň, musíme ven. Zmatené sestry a další cestující prolézali nouzovým východem na křídlo letadla. Stála jsem na křídle. Když jsem se narovnala, ucítila jsem bolest v břiše. Hodně to bolelo. Přemýšlela jsem, co to může být.
Držela jsem si ruku, protože jsem jí měla zraněnou. Zakrýval jí šaty, ale řekla jsem, víš co, bojím se na to podívat. Šli jsme po křídle až k místu, kde jsme museli seskočit a křičeli, bože, to je hrozně vysoko. Skočili jsme. Potom jsem jí řekla, musíme pryč, musíme utíkat. Kdyby se něco stalo, kdyby to vybuchlo, musíme utéct, musíme do bezpečí. Křičela, utíkej, můžeš běžet? Odpověděla jsem, můžu, ale slyšela jsem, že mluvím zvláštním hlasem, jako když nemůžete popadnout dech. Řekla jsem, ano, můžu běžet. Křikla, tak běž. Ještě uvidíte. Řekla, víš co, vrátím se. A já, ne. Vyšetřovatelé odhalili nebezpečný sled událostí, které vedly ke katastrofě. Turkish Airlines let 1951 se těsně před dosednutím na letiště Schiphol v Amsterdamu zřítil do pole před letištěm. Video zveřejněné na internetu ukazuje rozsah škod. Sestry Hajar a Jihad Aleriaši propadly po opuštění letadla panice. Sestra řekla, musíme zavolat příbuzným. Kde mám telefon? V letadle. Řekla, víš co, vrátím se. A já, ne. Nemohla jsem ani promluvit. Myslela jsem si, jak může být tak hloupá. Všude bylo cítit palivo, mohlo to začít hořet a ona se chce vrátit do letadla. Vylezla jsem na křídlo a šla jsem pomalu k nouzovému východu. Vlezla jsem dovnitř, rozhlédla se a hledala svoje věci. Potom jsem ji zase uslyšela. Stála na křídle a křičela. Mám naše věci, mám naše věci. Myslela jsem si, že se musela zbláznit. Myslím, že jsem byla v šoku, protože jsem dělala věci, které by mě normálně ani nenapadly. Kdyby se mě někdo zeptal, vrátila by ses do toho letadla, odpověděla bych určitě ne. Dělala jsem věci, které bych nikdy neudělala. Sestry utrpěly jen drobná poranění a oděrky. 9 lidí přišlo o život a prakticky všichni na palubě byli zraněni. Mnozí vážně. Všichni 3 muži v kokpitu utrpěli smrtelná zranění. Stejně jako dalších 5 cestujících, všichni v přední části letadla v první třídě. Další obětí byla palubní průvodčí ze zadní části trupu, která se odlomila. Většinu zranění představovaly zlámané nohy a zlomeniny obratlů. Zvláštní bylo, že lidé se zlomenými obratly dokázali vyjít ven z letadla, ale jakmile přestal působit adrenalin, zhroutili se. Letadlo bylo zničeno, ale roztroušené části přivedly vyšetřovatele na stopu příčiny neštěstí. Motory byly daleko před letadlem. Letěly dál než zbytek vraku. Z toho jsme usoudili, že museli být v chodu. Motory zjevně fungovaly. Nic víc se zatím zjistit nepodařilo. Aby inspektoři zjistili, co se stalo, museli najít zapisovač letových údajů a záznamník hovorů v kokpitu. Když prozkoumali uložená data, odhalili na palubě Turkish Airlines let 1951 nebezpečný sled událostí. Když letadlo vstupovalo do koncové řízené oblasti, bylo příliš vysoko. Kvůli tomu museli strmě klesat. Byli rychlejší, než měli být. A byli o něco výš, než měli být. Dispečer navedl letadlo dost blízko k dráze, proto strmě klesali. Vysunuli podvozek, zahájili úkony před přistáním a věděli, že musí zpomalit. Ale radiovýškoměr, který měří výšku letadla nad zemí, byl vadný. Ukazoval, že letadlo je na zemi, přestože bylo stále ve výšce 600 metrů. Posádka o problému věděla. Nevěděla však, že nesprávné údaje radiovýškoměru ovlivňují funkci automatického ovládání tahu, což je systém, který změnou tahu motorů upravuje rychlost letadla.
Radiovýškoměr ukazoval, že letadlo je již na zemi, takže je nutné stáhnout motory na volnoběh. Piloti počítali, že motory budou nastavené na volnoběh, ale jen během sestupu. Byla to zapeklitá situace, s kterou se nedokázali vypořádat. Letadlo začalo zpomalovat. Tah nevzrůstal, jak očekávali, protože systém jeho ovládání si myslel, že jsou na zemi. Letadlo dále zpomalovalo. Byl tu další problém. Letadlo se blížilo k dráze, ale zatím nebylo v konfiguraci pro přistání. Neměli správně nastavené klapky a ještě nedokončili povinné úkony před přistáním. V takovém případě měli podle manuálu opakovat okruh, ale to neudělali. Všechny tyto okolnosti zaměstnali natolik, že nestíhali sledovat rychlost a výšku. Třesení sloupků řízení varovalo piloty, že letadlo je na hranici pádové rychlosti. Myslím, že třesení řízení je zaskočilo. První důstojník ve výcviku udělal to, co se očekávalo. Dal plný plyn a potlačil. Ale kapitán pochopitelně řekl, nevím, o co jde. Přebírám řízení, protože jsem zkušenější. Ani první důstojník, ani kapitán nevypnuli systém automatického ovládání tahu. Výsledkem bylo, že automat znovu stáhl motory na volnoběh. Bez tahu motorů letadlo znovu začalo ztrácet rychlost. Kapitánovi trvalo 9 sekund, než si po prvních vibracích řízení uvědomil, že motory jsou opět na volnoběhu. Když mu to došlo, dal plný tah, ale už bylo pozdě. Když mu došlo, co se děje, bylo letadlo na hranici pádové rychlosti a prakticky se zřítilo víc než kilometr před letištěm. Po nárazu se letadlo rozpadlo na 3 části. Havárie vedla k zásadním změnám v leteckém průmyslu. Vydali jsme doporučení zvýšit spolehlivost radiovýškoměrů. Boeing na řešení problémů již několik let pracoval. Teď začali věnovat zvláštní pozornost zjištění příčin závad radiovýškoměrů, aby poskytovali spolehlivé údaje. Zjistili jsme, že při opravě pádové rychlosti je nutné vypnout automatiku. Speciálně na 737 je bezpodmínečně nutné vypnout autopilota a automat ovládání tahu. Bohužel jsme začali příliš věřit tomu, že nás automatické systémy ochrání před problémy. Očekávali jsme, že se zapnutou automatikou budou letadla létat bezpečně. Teď víme, že všechno může selhat. Ani sebechytřejší počítač za vás všechno nevyřeší.